Tak tenhle ten zápas je samozřejmě daleko větší kvalitu než dopolední utkání. Já jsem byl maximálně spokojený s první 30 minutama, kdy jsme hráli agresivně, rychle nahoru, byli jsme nepříjemní, vypracovali jsme si šance, ale to se mi líbilo. Samozřejmě od té 30. minuty jsme se trošičku zatáhli a v té chvíli jsme nebyli tak důrazní a proto jsme přenechali potěže do konce poločasu soupeři a druhý poločas rozhodli podle mýho takový docela šťastný góly soupeře, ale já si myslím, že to byla krásná konfrontace, nám to ukázalo spousta věcí, v čem se musíme ještě zlepšit, aby jsme v Evropě mohli uspět, ale určitě jsou věci, na kterých se dá stavět, takže my si to rozebereme a určitě to byl zajímavý zápas. To se vás ještě zeptám, nevím, jestli už vám dorazilo rozlosování ligy, co na to říkáte? Neřeším rozlosování, prostě musíme se potkat s 15 soupeřema a jestli chceme být úspěšní, tak se musíme se všema vypořádat a jestli hrajeme první utkání s Brnem, nebo ze Spartou, nebo z Plzní, já nám prostě